Takže čau, vítejte u dalšího videa. Dneska tu máme Gangstar 5. Bo nevím, jak se to čte, na Gangstar asi, třeba. Gangstar 5, neboli Gangstar New Orleans. To taky nevím, jak se čte, možná jsem to měl nejdřív zjistit. Takže, tohle je zatím můj barák. Jediný, co jsem asi natáčel, tak to bylo hovno teda natáčel. Co jsem první hrál, byla první mise, možná i druhá mise. A sorry za zvuk. Takže jdem si pro auto. A udělám asi nějakou misi. To spíš připomíná trochu mafii, sice nevím proč, ale prostě mě to připomíná trochu. OK, takže tady dáme nějakou misi. Start. You there? Our guy should be somewhere in the mansion. Yuri the Red has that place locked down. He's one of Duke's top men, so you know. Try not to get killed. Okay. Že jestli něco mě tady štve, je to, že tady můžu, že tady nemůžu dělat stealth. Že prostě musím začít střílet. Můžete, nemám tady ani tlumič, prostě nic. Že ani krčit se tady nemůžu. A může takhle to. No a tenhle hned po mně půjde a zabije mě. Tím nehrál jsem tu s tu misi. Asi ne. Co tam dělaj? What? Ježíši Kristové. Co? Ne, no konečně, až teprve, když to. A tady stačí jenom držet, jenom pičí. Musím dát pryč. What? Jo. Tady kokot. Tak. Můžu jo, můžu. Zvu tohle. Tak. Kam teď mám jít? Kam? Jo. No, tohle jsem kouř trochu připomínal mafii, tu jednu misi, s tím tím, nevím, jak se jmenovala. A tam byl takovýhle kouř. OK, tohle byl malý střih zase. Hodně mě teda dobře slyšíte. Tohle hra je zdarma na obchod Play a má skoro gigabyte. Můžu klidně i natáčet přes předchozí verzi. Tady myslím o něco lepší, protože tu jsem hrál jako malej. Ta má 2 gigabyty.
Okej, okay, takže jsme to dohráli. Samozřejmě budeme ještě díl hrát. Okej, okay, takže zase můžeme jít na tlesu hlavní misi, ne? Aha. Teď já kam? Jak dlouho už natáčím? 8 minut. Co tohle, tohle. Aha, tak nevím. Tady. Už asi nic. Bude ještě něco. Ukazujeme to ještě tady jednu, ale asi už nic. A nevím, co mi to tam ukazuje. Ok, tohle bude všechno pro tohle video. A zatím čau.